je tady někdo, kdo fandí plzeňský Viktorce? No, dobře, já se vás budu kontrolovat dneska celý večer. Oba dva kapitáni, Pavel Horvát a Martin Straka! Pánové, rovnou běžte k pípám. Martin, jenom rychlá otázka, Pavel už má druhý pivo, teď bude první, co to? U to být teče. Tohle by si naposledy točil pivo do kalíšku. Nikdy do kalíšku. To bude první teďko. Tohle už je druhý. Je tady někdo, kdo by chtěl pivo natočený od Pavla Horváta? A nebo pivo od Martina Straky? Výborně. Vyhráli jste 3-0 nad fotbalistama. Nad fotbalistama ne. Nad hokejistama, promiň, já jsem zmatený. Tak když mi dáte vypít pivo na ex, tak se nedivte, že tady melu kraviny. Když nejde o body, tak jde o. S pohárem a společně s Pavlem Vrbou přichází i primátor města Plzně, pan Martin Baxa. No a v neposlední řadě bych poprosil, aby přišel trenér týmu HC Škoda Plzeň, Milan Razín, doprovázený tím obrovským těžkým pohárem, který nese starosta plzeňské jedničky Miroslav Brabec a místo starosta Vladimír Tichý. To jsou oni, potlesk pro ně, děkuju. Plzeňáci. Co je v Praze jedno? Dva tituly máme my. Plzeň, double, mistři! Nemám pravdu. Co? Jestli tady zůstanete nebo půjdete na autogramiádu? Já tady ještě zůstanu, stejně tam bude hodně kluků podepisovat, já psát moc neumím, tak já budu točit radši. Jasně, takže Pavel Horváth zůstává. Jestli teda máš někdo řízení?